Pro ty z vás, kteří mě neznají, tak už tomu bude téměř 14 let, co jsem nastoupil do LiveSportu. A v současné době, jak Petr říkal, tak zastřešují vývoj v oddělení API a data processingu. Za tu dobu, co jsem v LiveSportu, tak jsem měl možnost stát se součástí mnoha příběhů. No a ten dnešní je jedním z nich. Seznámí vás s tím, jak jsme skrypovali, nebo respektive jak skrypujeme data pro naše news projekty. Ale nejenom to, jak jsme vlastně začínali a kam jsme se dostali dnes. S čím vás tedy dnes seznámím? Dnes vás seznámím s tím, jak vypadá ten aktuální stav. To znamená, abyste měli obrázek o tom, jak rozsáhlý ten systém je a co všechno spravujeme. Dává se vzmu do historie, jak jsme vůbec začínali a jak postupně se ten systém vyvíjel a kam jsme se dostali, před jaké problémy a jak jsme museli potom optimalizovat vývoj a samozřejmě výkon. No ale než přikročím k samotné přednášce, jak bych se zeptal, kdo z vás má zkušenosti se scrapingem? No, vidím, že tak polovina z vás, což je super. Ale aby jsme byli všichni na stejné vlně, tak jsem si tady půjčil jednu takovou pěknou definici, která se mi líbila a vlastně říká, co znamená ten web scraping. Je to teda nějakým způsobem extrahujeme a kopírujeme data z internetu do strukturovaného formátu za pomocí automatizovaného programu. Jde vlastně o to, že přistoupíme na stránku, stáhneme její obsah a potřebujeme dostat z ní pouze ta data, která potřebujeme a potom si uložíme tam, kam potřebujeme. A teď vás seznámím s tím, jak vypadá náš aktuální stav. Pro naše news projekty sledujeme 2000 zdrojů. Pod zdrojem si můžete představit RSS-ko nebo HTML stránku. Tyto zdroje kontrolujeme každých 5 minut, aby jsme měli data aktuální, což znamená, že zhruba v tom denním objemu to činí více jak 500 000 stažení denně a potom v měsíčním přehledu je to více jak 16 000 000 stažení. S tím, že v těch 16 milionech stažení je nalezneme zhruba toto je číslo za měsíc září, kde jsme nalezli 500 000 změn. Potom si můžete představit to, že máme například v RSS-ku máme seznam článků a může se vám změnit nadpis nebo perex nebo případně čas aktualizace, anebo naopak vám může přibýt další článek. No ale nejde nám jenom o ty čísla, která stahujeme, ale i na jakém systému to provozujeme, takže na jakém hardwareu. Takže k tomuto systému my aktuálně používáme 18 serverů, což v našem případě činí 200 CPUček, 600 GB paměti a generujeme datový trafik více jak 30 TB měsíčně. A co je pro některé z vás může být zajímavé, tak pro nájem všech těch serverů nás stojí méně jak 700 euro měsíčně. No a teď vás vezmu do té historie, kde jsme vůbec začínali. Asi tak jako spousta z vás, za vám přijde nějaký produkťák, projekťák a řekne, hele, máme tady nápad, jak obohatit náš projekt, produkt, o nějaký agregátor, zpráv, čehosi. On říkal, to zní docela dobře, to není špatný nápad. Co to obnáší, co budeme potřebovat dělat? No, máme určitý počet nějakých jednotek RSS zdrojů, které budeme scrapovat a vytáhneme si z toho ta data a zobrazíme to na webu. Super, to zní dobře. No jak to uděláme? Tak můžeme použít různé nástroje. Ať už Curl, PHP, Node.js, Python, de facto cokoliv, čím dokážete ta data stáhnout a potom zpracovat do toho strukturovaného formátu. No a tak se také stalo. No a mělo to úspěch. Takže jsme to provozovali dál, měli jsme jednotky skriptů, které nám zpracovávaly zdroje a pokračovali jsme. No ale co se stalo dál? Ta situace se určitým způsobem vyvíjela. Přibyly nové zdroje, takže nám vzniklo to, že množství skriptů, které jsme obhospodařovali, se nám zvětšilo. Pak přibyly i další formáty, to znamená, už nám nestačilo jenom RSS-ka, ale potřebovali jsme zpracovávat i HTML zdroje. Takže se nám stalo to, že nám přibylo další množství specializovaných skriptů. No a přišly samozřejmě výjimky. Například v RSS-kách máte různé formáty, máte různé kódování, potřebujete ošetřovat specializované stavy.
No a tím se stane to, že máte překvapivě další množství specializovaných skriptů. No a pak přijdou i specializované požadavky, jako je, že potřebujete data stáhnout z určité geolokace. No a na to potřebujete proxim. No a překvapivě další množství specializovaných skriptů. Takže v konečném důsledku máte spoustu, desítky, možná nižší stovky specializovaných skriptů, se kterými zpracováváte data. No a pak za váma přijde ten projekťák nebo produkťák a řekne, super, ale funguje to dobře, máme toho spoustu, zpracováváme nadpis článku, zpracováváme perex, obrázek a hele, pojďme tam přidat jednoduchou věc, pojďme zpracovávat tagy. No ale když se na to podíváme, tak máme vlastně kupku čeho sice úplně jako nevoní a co, s čím asi těžko pracujeme. Máme tam spoustu copy-paste, máme ten kód prostě neudržitelný. Stovky operativy se nad tím musí dělat. No a když tam máte přidat do tohohle nějaký jeden atribut další, tak je to téměř nereálné to tam udělat. Strávíte s tím spoustu času. No a co s tím? Zeptám se. Spoustu z vás tady s tím má zkušenost. Byl jste někdo v takovéto situaci jako my? Nebyl. Super. Možná jednotky. Ale super. To je dobře. My tam taky nejsme. No jak my jsme to vyřešili? Jedna možnost je to, že já to pustím kupu lidí. Ty přehážou tu hromadu čehosi a zpracují to. Ale vůbec to nedává z dlouhodobého hlediska smysl, protože se vůbec nikam neposuneme. Zůstaneme tam, kde jsme a vůbec nic nám to neřeší. Protože pokud přijde další požadavek, tak budeme muset řešit to samé. No, anebo máme nějakou jinou možnost. A my jsme řekli, a dost. My jsme si to všechno poskládali. A začali jsme porcovat toho našeho slona. Řekli jsme si, dobrá, děláme tady nějaký scraping. A co s tím uděláme? Co tam děláme? Co můžeme nějakým způsobem unifikovat, aby jsme měli tu práci jednodušší? Tak co děláme na začátku? Na začátku stahujeme ta data. Takže jsme si vzali na paškál stahování dat. Vytvořili jsme si takzvaný unidownloader, který nám obstarává veškeré stahování těch dat. Takže v našem případě například curl pro klasická RSSka nebo Puppeteer pro stránky, kde je potřeba vykreslit JavaScript a případně proxiny, zase, kde jsem zmínil, kde potřebujeme z určité geolokace přistoupit k těm datům. Takže super. Máme jednu část unifikovanou a můžeme jít dál. Co s těmi daty děláme potom? Potom potřebujeme dostat ta data do strukturovaného formátu, tak jak jsme si řekli na začátku. Na to nám slouží parsovací servisa, která nám zpracuje ta surová data do toho strukturovaného formátu. Takže v našem případě to byl Uniparser. No a dál potřebujeme určitým způsobem dostat ta data do toho systému a zase z toho systému ven, aby jsme mohli uložit. V našem případě jsme si to pojmenovali jako feeder, který nám dodává URL do toho systému pro stažení a potom sender, který nám zase odebírá už ta strukturovaná data a ukládá nám je tam, kam potřebujeme. No a pokud se na to podíváme v tom high level pohledu, kde máme všechny ty součásti, o kterých jsme si teďka říkali, tak tam přibylo ještě tady červené message queue, které nám slouží pro výměnu dat mezi těmito jednotlivými servisami. Kde máme feeder, který přijde, vezme URL, pošle ji do MQ, do fronty pro Unidownloader, ten si načte, zpracuje data, respektive tu URL stáhne data, pošle do MQ, do fronty pro Uniparser. Uniparser vezme data, zpracuje, odevzdá nebo uloží zpátky do message queue strukturovaná data a sender potom jako poslední si data vezme a pošle je tam, kam potřebujeme. Ať už je to do databáze, do APIčka, nebo zase do jiné message queue. No a aby jsme rozšířili funkcionalitu toho systému, tak jsme ještě implementovali APIčko. To slouží proto, aby jsme mohli tento náš systém nabídnout i ostatním týmům, aby to mohli využít zase pro jiné projekty, aby nebyli jenom závislí na nás, ale aby měli jednotný vstup do toho systému, takže mohou jenom pomocí APIčka poslat URL
a dostanou data na jimi specifikovaný výstup. No ale to by nebylo všechno. To jsme si řekli, jak jsme toho slona naporcovali, jak jsme si to upravili, ale důležitou částí je ta specializace, pokud jsme se bavili ze začátku o tom, že tam jsou určité výjimky a potřebujeme modifikovat ty skripty, aby jsme jich neměli stovky, desítky, ale ideálně jenom jeden nebo pár, tak aby jsme uměli ovlivnit chování toho systému. Proto nám slouží tady config, který vstupuje společně s tou URL do toho systému a je schopen ovlivnit chování veškerého toho, respektive jednotlivých těch servis. Dnes si ukážeme příklad, nějaký náhodný z databáze jsem si vybral, kde pokud se podíváme na ten červený rámeček nahoře, tak hnedka první nám říká, respektive upravuje chování toho feedru nebo API a říká, do jaké fronty má poslat to URL. Druhý řádek nám zase říká nějakou instrukci pro downloader, kde nám povoluje redirektování té URL, aby jsme se dostali na ten content, který potřebujeme. A to nejdůležitější je v tom XML mappingu, respektive v tom modrém rámečku, kde máme XML mapping. Ten nám říká to, jakým způsobem máme tu strukturu toho RSS-ka zpracovat. Tady v tom případě je, že obsah v tom elementu image nebo v tom atributu máme na této XPath. Je to dobré z toho, že tento předpis nemusí vůbec dělat vývojář. Toto jsme schopni naučit administrátora, aby administrátor mohl připravovat takovýto předpis. A není potřeba potom, aby ty desítky nebo stovky těchto předpisů spravovali vývojáři, ale mohou to dělat administrátoři. Takže díky tomu jim potom můžeme ušetřit spoustu práce. Samozřejmě config umí potom další věci, jako přidat si nějaká data, která potřebujeme, například v tomto případě identifikace, o jaký zdroj se jedná, a pak zase ovlivnění toho senderu, kam to má poslat, jestli do message queue, do nějakého APIčka, nebo jinam, v tomto případě je to zase do fronty pro message queue. No a tady je to zase znázorněno na tom našem schématu, abyste viděli, jak to funguje, ten konfigurák. Ten konfigurák putuje skrz celý ten systém. To znamená, v případě těch vstupů vstupuje buď z toho feedru nebo z API do message queue společně s tou URL a potom postupuje celým tím systémem. Takže vždy, i pokud si Unidownloader šáhne pro tu URL, má ji společně s tím konfigurákem, stáhne data, připojí zase k těm datům a vrátí do další fronty pro Uniparser. Stejně tak Uniparser vezme si data s tím konfigurákem, ovlivní svoje chování, vyparsuje data například pomocí toho XML mappingu, jak jsme si ukazovali, a vrátí do messageku pro ten sender. Sender veme data, veme si svoje instrukce, které potřebuje, ať už to má odeslat do MQ, nebo na nějaký APIčko, nebo uložit do databáze, zase si to veme z toho konfiguráku. Takže nic tam vývojář měnit nemusí, ale všechno se to řídí pouze tím konfigurákem. No a to jsme se dostali nakonec té první části, kde jsme optimalizovali ten vývoj. Ale ještě jsme se nedostali k tomu, jak optimalizujeme ten výkon. Protože na začátku jsme si řekli, že o těch jednotek se potřebujeme dostat na 100 000 stažení denně. Což by nám s tímto modelem někde na jednom serveru asi úplně nestačilo. Takže jsme řešili výkon, jak vůbec škálovat tento systém, abychom mohli dosáhnout těchto čísel a v ideálním případě, aby jsme to mohli neomezeně škálovat, aby jsme nebyli omezeni nějakými hranicemi. No a první, do čeho jsme se pustili, tak jednotlivé ty části, které jsme si unifikovali, tak jsme zadokrovali a jsme schopni je pouštět jako jednotlivé instance na různých serverech. Potřebují znát pouze adresu message queue a to je všechno. Potom komunikují navzájem přes tuto message queue. Tím pádem jsme dosáhli toho, že můžeme mít velký decentralizovaný systém. No a jak to potom vypadá? Vypadá to tak, zase jsem si půjčil to naše schéma, které už jsme tady viděli, a zajímavé jsou potom, jestli je to dobře vidět, písmenka například tady D a F, červeně vyznačeno, znamená to, že na stejném serveru běží jak instance Unidownloaderu, tak instance toho Uniparseru. To znamená, že my jsme schopni sdílet výkon toho serveru i s dalšími
servisami. Nejenom třeba s tímto naším systémem, ale i například s jinými službami. To nám umožňuje vytížit ten server tak, jak potřebujeme. Některé operace jsou třeba více náročné na CPUčko, jiné zase na paměť. Takže záleží, jaký ten server má konfiguraci a podle toho potom pouštíme ty instance. No a jakým způsobem to potom škálujeme u nás v databázi? Tady jsem si zase udělal screenshot toho, jak vypadá nastavení například spuštěných instancí na tom jednom serveru, kde potom v tom modrém rámečku je například Unidownloader, jak se má spustit. A tady vidíme, že je nějaký předpis, že je tam jedna instance a je v klástru jedna. No a pokud změníme tady jedničku, třeba řekneme, dobře, nestíhá nám to stahovat tolik, kolik potřebujeme, tak jenom jedničku změníme například na desítku a budeme mít 10 těch instancí. Dáme uložit, zpropaguje se nám to na serveru, tam se nám spustí další 10 instancí a super. A funguje nám to. Takže toto nám umožňuje právě škálovat napříč různými, decentralizovat ten systém a naopak nám to umožňuje i dedikovat. Takže pokud nechceme sdílet, můžeme vyhradit ty servery pouze pro jednu činnost, pokud potřebujeme právě určitým způsobem více stahovat třeba pro jednu službu, takže můžeme i vyhradit ten výkon. No jak to potom vypadá v reálu? Tady jsem si překreslil skutečně tak, jak to vypadá, jak jsme se na začátku bavili o těch 18 serverech, které používáme. Tak to vypadá tak, že zase ve středu dění je message queue a pak je dalších 17 serverů, na kterých je určitý počet různých servis spouštěných. Na některých je pouze například downloader, na jiných je například downloader společně s parserem. Takže různé, je to právě z toho důvodu, že ten výkon toho serveru sdílíme mezi ostatními službami. No a proč jsme toto všechno vůbec dělali? Dělali jsme to proto, aby jsme právě ušetřili práci těm vývojářům, aby jsme jim uvolnili ruce. Protože ta operativa, ta asi nikoho moc nebaví, takže tu těžkou práci, de facto tu nudnou operativu, tu otročí práci jsme přenesli na administrátory, a naopak těm vývojářům jsme uvolnili ruce. Tím pádem jsme ušetřili desítky, možná stovky hodin práce. A tento čas jsme potom mohli investovat do tohoto systému. Stejně tak, když jsme implementovali API, tak jsme umožnili vlastně otevřít ten systém do firmy pro ostatní týmy a tak zvýšit jeho hodnotu. No a toto samozřejmě ty požadavky ještě z jiných týmů a z různých projektů jsme schopni odbavit jenom díky tomu neomezenému škálování. No a tím jsme se dostali nakonec a jelikož spousta z vás zvedla ruku, že zkušenosti má, budu rád, pokud se přijdete a podělíte se i o vaše řešení a tímto vám děkuji. Díky moc. Tak máme za sebou první přednášku o data scrapingu a máme určitě prostor pro vaše zvídavé dotazy. Já jsem si vzpomněl, že jsem asi nezmínil, že tu máme Slido. Tak já to zmíním teď. Když se podíváte takhle kolem sebe, uvidíte takový modrý cedulky, kde když tak máte QR kód, kam nám můžete psát. Ale taky, protože jsme v tom offline světě, tak se můžeme přihlásit, když budeme něco říct. My vám přineseme mikrofon a můžeme si to říct přímo i tady bez toho slajda. Pojďme nejdřív na to slajdo, kde máme první dotaz, jak validujete aktuálnost konfiguračních souborů. Weby se mění a určitě dochází k tomu, že selektory přestanou fungovat. Určitě, toto je zajímavá otázka. Máme monitoring, který nám samozřejmě sleduje to, zda se tam nenachází nějaké chyby. A právě dostáváme ta data, která máme. Ale tyto změny se právě snažíme obejít tím, že nepoužíváme ty CSS selektory. Snažíme se používat XPath, které jsou stálejší než ty selektory. Většinou, když se děje právě přestylování toho webu, tak se děje to, že se změní ty selektory. Ale IDčka, nebo případně pokud vezmete přímo strom toho dokumentu, tak to se většinou nemění. Ale taky může. Jo, takže máme monitoring, který nám to odchytí
a nebo potom se snažíme právě používat ty XPath, které nejsou tak náchylné na změnu těch stylů. Díky moc. Slido, LS Talk X, když se budete chtít ptát dál, ale pojďme se rovnou zeptat, jestli nemáte nějaký další dotaz na tu ruku, že bychom vám přinesli mikrofon. Super, vidíme, tamhle vzadu už běžíme. Ahoj, díky moc. Hele, setkali jste se někdy s tím, že vás nějaká webovka odmítla kvůli tomu, že jste na ní posílali moc velké množství requestů? A pokud ano, jakým způsobem jste to řešili? Přes nějaký proxy nebo něco takového? V tomto případě jsme neřešili, protože pro ty newsfeedy my používáme ty RSS feedy, které používáme s podmínkami na těch webech. A ten RSS feed je právě dělán proto, aby se na něj přistupoval, aby na něj přistupovaly určité ty čtečky. A my na to přistupujeme jednou za 5 minut, což není žádný objem ani při hodinovém, ani při denním provozu. Takže s tímto jsme se v tomto projektu vůbec nesetkali. Díky, bude další dotaz. Určitě máme čas ještě třeba na 2 až 3, pokud budou takhle rychlí. Ježím, to budu mít já rychlejší. Děkuji, dík moc. Mě by zajímalo, když máte rozdělený downloader a parser, jak řešíte, když vám přijde něco jiného, než jste chtěli? To posíláte zpátky do té queue a ono se tam nějak zařadí? A když pak vám se tam toho zařadí, máte tam toho hodně, zařídí se to nakonec a ty data už třeba nejsou živý, protože mezi tím, co jste načetli, zjistili jste, že vám přišlo špatný HTML nebo nějaký špatný formát a vy jste to chtěli spársovat, tam teprve zjistíte, že to jako nefunguje. Nebo v těchto z těch případech se vám to vlastně vůbec nestává, že vám ty data vždycky přijdou čistý, že vám nechodí zdrojový data, ať už je to HTML nebo RSS nebo cokoliv, který byste nedokázali spársovat. Samozřejmě toto se může stát a právě to se odchytává potom na tom monitoringu. Pokud myslíš tím, že například stáhneme data, ale třeba nedostaneme content z důvodu, já nevím, třeba odstávky toho serveru, protože dělají nějaký update, tak data nedostaneme, tak samozřejmě nám to potom v monitoringu vyskočí, že nějaká doména vlastně skončila chybou a skončilo to v tom downloadru a už nebylo možné s tím dělat. Takže hlavně tyto chyby potom jsou schopni si třeba i administrátoři potom nějakým způsobem pohlídat, podívat se, aha, co se tam děje. A není to tak, nejsme na tom závislí, takže bychom to každých 5 minut museli mít, ale pokud víme, že ta chyba už je tam delší dobu, tak pravděpodobně se tam něco změnilo a už je potom potřeba k tomu přistoupit a podívat se, co je tam za problém. Stejně tak vlastně v tom parseru, pokud by se změnila zase ta vnitřní struktura, jak jsme tady se bavili, že o tom, že třeba přestylujou nebo případně můžou změnit formát toho RSSka, přidají tam něco, je tam něco trošku jinak. Takže zase nám to podchytí ten monitoring, který je teda pro naše aplikace velice důležitý, tak potom můžeme dělat ty změny. Díky moc. Tak, Zuzko, tamhle David se hlásí přímo na tvých, ano, 12 hodinách teď. Ahoj, tady David. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem viděl nějaký konfigurák, kde se vlastně konfiguroval počet instancí a IDčko klastru. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli potom, co se týče toho škálování, jestli to probíhá automaticky, nebo jestli to tam musím zadávat ručně. Jo? Jde mi prostě o to, že když se něco začne vařit, jestli to pozná někde samo, anebo prostě to tam musím dobouchávat manuálně. Bohužel, tady jsme ještě před realizací, ale určitě plánujeme to, aby se to dělo automaticky, aby jsme sbírali provozní data, viděli, jak je ten systém zatížen a v případě potřeby automatizovaně škálovali. Ale jak jsi říkal ty, toto ještě nemáme a skutečně někdo musí přijít a ručně tam dát číslo a vlastně zvýšit počet instancí toho, co zrovna nestíhá, ale určitě je to nás to v plánu. Díky za dotaz a dáme prostor ještě pro jeden. Vlasta tady určitě s náma zůstane až do konce a možná ještě déle, takže budete mít možnost toho dál vyspovídat. Ale pokud se chcete zeptat ještě na něco právě teď, tak ještě jeden to asi můžeme dovolit. Tak, vypadá to, že jsme dotazy zatím vyčerpali, tak já ještě jednou poděkuju Vlastovi za jeho přednášku. Vlasto, díky moc. Taky děkuji.